jestli film musí mít příběh, nebo ne? No podle mě by měl mít příběh, ne? Dokonce já bych řekl, že to je takový zásadní. To je příběh, přes který vlastně ty autoři, tvůrci sdělují nějakou další myšlenku. Představ si, kdyby ten příběh nebyl, tak to by bylo nuda. Jsou samozřejmě věci, kdy je to hodně tak jako v pocitu. Že se třeba na něco díváš, nebo vidíš nějaký cizí země, nebo podmořský svět. A vlastně jsi okouzlený, člověk tam poznává něco, co sám nezažil, co nezná. Ale obecně u filmu, nebo takzvaného dramatického vyprávění, ten příběh je nutný. To je jako kdybyste šli do divadla, tam by nebyl žádný příběh. Nemusí být, může to být krásný, třeba když máš nějaký recitační pásmo a někdo ti tam recituje nějaký básníky, no tak to samozřejmě nemusí mít příběh. A musí to mít zase něco jiného, musí to mít takovej, musí ti to něco sdělovat, nebo ti to přináší, i ten příběh přináší to, čemu se říká emoci. To znamená, že mě to dojme, naštve, nebo se i bojím při nějaký kriminálce o toho hrdinu. Vlastně se bojím o toho hrdinu třeba, že? Jeden takový slavný americký autor říká, že vlastně, aby mohl vzniknout film, tak si člověk musí vymyslet postavu, která po něčem strašně touží, a vymyslet něco, co jí uskuteční ty touhy brání. Aby on o něco musel usilovat, aby měl nějaký překážky. A říká tak, a vím, že tam jednou říkal, no a to je všechno a teď můžete už psát. Jako kdyby to bylo tak snadné. To je těžký vymyslet, to jo. Ale ten příběh je důležitý. A ono těch příběhů se nedá zase vymyslet obvykle tolik. Musí se to ozvláštňovat. Když si vezmete, kolik je filmů o lásce, nebo divadelní her, Roma a Julie, jste možná slyšeli, že? No tak v podstatě tam taky je. Ty lidi jsou zamilovaní mladí, ale je spousta věcí, které jim v tom brání. Nesměřitelnost rodů a další věci, které tam potom jsou, tohle hlavně. A vlastně ty příběhy jsou akorát různý tím prostředím, nebo takhle většinou je potřeba vymyslet něco, co ten příběh je odvláštní. Protože všechno už vlastně bylo napečené. Ale když je to vaše osobní, tak je to pozorovaný. Protože stejně tak jako miliardy lidí už prožili nějaký život, a když je tohle ten tvůj život, nebo ten tvůj, no tak tím je úžasný, tím je vlastně výjimečný.